Lidská placenta. 9 měsíců je pro člověka naprosto vším. Podporuje ho při vývoji, vyživuje ho, chrání jej. Na každý nový lidský život přitom připadá pouze jedna jediná. V okamžiku narození člověka se však tyto životodárná tkáň ráze mění biologický odpad. Nebo ne? Povím vám dva příběhy. Každý zcela jiný a přitom mají tolik společného. Jsme v nemocnici. Je ticho. Noc. Na příjem právě přivezli dvě pacientky. První ženě je přibližně 30 let. Druhé může být odhadem 80. Oba tyto příjmy doprovází nejen silné bolesti, ale také silné emoce. První žena totiž co nevidět, přivede na svět nový život. Druhá žena má chronickou ránu na dolní končetině, která se neustále zhoršuje a i přes veškeré snahy lékařů trpí neustálou velkou bolestí a pomalu čeká na amputaci nebo dokonce na svůj konec. Mohli byste říct, že spojitost mezi těmito příběhy neexistuje. Opak je ale pravdou. Mně a mým kolegům se podařilo tyto dva příběhy spojit v jeden se šťastným koncem pro všechny. Pojďme ale hezky po pořádku. Nejprve si povíme, co je to ta chronická rána. Chronická rána je toto. Je to rána různého původu, která se dlouhodobě nehojí. A to nejen několik měsíců, ale dokonce i několik let. Pacient trpí velkými bolestmi a výrazně ho to omezuje v osobním životě. V těch horších případech, kromě kůže, pacientovi postupně začne odumírat také svalová hmota a nemůže si například už ani nic obléct, protože by se mu to do té rány přilepilo. A v úplně extrémních případech pak lékaři amputují pouze holé kosti. Přitom jen v České republice touto chronickou ránou trpí přes 200 000 pacientů bez rozdílu věku a pohlaví. A současná medicína si byla s touto otázkou doposud naprosto bezradná. Mnozí z vás, co tu dnes sedíte, jistě znáte někoho ze svého okolí, který má právě tento problém. I proto jsme se rozhodli náš výzkum věnovat právě tímto směrem. Zaujaly nás výsledky základního výzkumu hojivých vlastností placenty, a na základě toho jsme započali svůj výzkum vlastní, jak tuto životodárnou tkáň zpracovat tak, aby si zachovala své unikátní vlastnosti a zároveň byla pro pacienta maximálně bezpečná. Nebudu vás tady bavit veselýma historkama o tom, kolik kýblů placenty nám prošlo pod rukama, jak jsme zkoušeli možné i nemožné, jak padly animální i úplně jiné nadávky, než jsme konečně mohli zvolat heuréka. Nicméně trvalo to přibližně 5 let, až světlo světa spatřil produkt z amniové membrány, tedy té části placenty, která se nachází nejblíže miminku. Tím, že tato tkáň se nachází na pomezí dvou organismů, má naprosto unikátní vlastnosti a ty jsme díky námi vyvinutému způsobu zpracování dokázali zachovat. A tak světlo světa spatřil tkáňový transplantát, který nese název amniová membrána liofilizovaná na specifickém nosiči Sanatil. Pro zkrácení a lepší zapamatování jsme ho pojmenovali amnioderm. A já vám nyní vysvětlím, jak tento amnioderm funguje. Pro lepší představu a pro slabší povahy tento kráter sopky nám představuje naši chronickou ránu. Je jí dost podobný. Velký, hluboký, stále živý, pálí a bolí. Potřebujeme ho ničím překryt, abychom byli v bezpečí. A k tomu právě slouží náš amnioderm. Amnioderm ve skutečnosti vypadá jako poloprůhledná poštovní známka a já tenujám jeho mnohonásobnou zvětšeninu. Ačkoliv se jedná o tkáňový transplantát, jeho genialita se skrývá v naprosté jednoduchosti. V jeho aplikaci není potřeba ani velký tým lékařů, ani operační sál. Jednoduše
se na ránu takto přiloží, překryje tu velkou bolestivou ránu a my jsme v bezpečí. Na rozdíl od mnohých jiných přípravků má nejen funkci krycí, ale také funkci hojivou. A taky je velice důležité, že se postupně do rány vstřebává. A tím pádem není nutné ho po jisté době opět bolestivě z rány sundávat a dávat nový. Svým původem má navíc několik unikátních vlastností. A tak rána postupně přestane svědět, zmizí zarudnutí, ustane bolení. Vznikne v ráně nový systém cévek. Hluboké rány se začnou vyplňovat vlastními buňkami pacienta, protože amnioderm slouží pro tyto buňky jako lešení, po které mohou růst. Je neimmunogenní, což je dáno jeho původem na pomocí dvou organismů, a to maminky a miminka. Navíc obsahuje velké množství cytokinů a růstových faktorů, které ještě více podporují hojení a podporují vznik nového epitelu. A tak rána, která se i několik let nehojila, se začne do týdne uzavírat. Nejlepší na tom všem je, že se nejedná o pouhou teorii. Od února, kdy jsme zahájili observační studii, jsme pomohli první desítce pacientů vrátit se zpět do běžného života. Ta velká rána, co pálí, se zcela zahojila. Tkáň, která daruje nový život dvakrát. Dva příběhy, které se spojí v jeden se šťastným koncem. Tak, jak jsem vám na začátku slíbila.